stavbu modelu P50 na Mustang od firmy Airfix začnu jednoduchým odstřihnutím několika dílů a jejich začištěním. Upínací pásy si opět vyrobím z hliníkové destičky a nalepíme sekundovým lepidlem na sedadlo. Interiérovou zelenou namíchám ze dvou odstínů barvy Tamiya a airbrushem nanesu na model. Štětcem pak namaluji nejrůznější detaily, například tyto elektronické skříňky. Bílou barvou pak naznačím budíky, vypínače a různé drátky. Když obtisky a barva zaschne, můžu nanášet voše. Převážně využívám voše Citadel, černou a hnědou. Na naznačení odřením použiju stříbrnou barvu Agama.
Když už mám interiér hotový, můžu obě poloviny trupu slepit. Používám na to Revel Contacta nebo Agamu. Trub je trochu zkroucený, proto ho musíme stáhnout páskou. A stejným způsobem použijeme i lepidlo na křídla, které zalepíme následně do trupu. Obě části do sebe pěkně zapadají a stačí je zakapnout řídkým lepidlem Tamiya. Model už dále nebudu upravovat, proto slakové klapky rovnou zalepím do křídel. Rytí je sice pěkné, ale občas se ztrácí, proto je nutné je přeryt žiletkou pilkou. Postup je velmi jednoduchý. Model sice pěkně pasuje, ale je nutné spáry na trupu přetmelit. Surfacerem celý povrch sjednotíme a připravíme ho na nástřik stříbrné barvy. Nad motorem má být ještě jedna ryha, kterou musím naznačit tužkou a následně přeryt žiletkovou pilkou. Jelikož některé nity jsem zatmelil,
musíme znovu naznačit špendlíkem. Celý model následně přestříkám barvami alka dleštěných hliník. Speciálním lakem na tyto stříbrné barvy přestříknu celý model. Poziční světla lze pěkně imitovat transparentními barvy Tamiya. Aby nebyla stříbrná barva tak jednotná, naznačil jsem celý model černým postshadingem.
Model opět zafixuji lesklým lakem Alcat. Tento lak je velmi odolný a není problém nanášet voše. Stříbrnou barvou můžeme naznačit různé škrabance a oritanou sloupanou barvu. Palivové nádrže přilepím sekundovým lepidlem. Efekt steklého paliva naznačím olejovými barvami, umbrou palenou. Hotový model může vypadat nějak takto.